který ten let tam má tady sama. Poslední rozprava a tady se maličko držíme. Dráha číslo 1. Anton Zajkov, posledním hostem. Je to člověk, který se honosí titulem mistr Evropy na 200 metrů králu. Je to mnohonásobný rekordman Ruska na 50, 100 a 200 metrů volný způsob. Plavec moskevského klubu posledního Moskva. Na dráze číslo 2 je jeho udílový kolega Vlado Bragi. Vlado Bragi je mistr sportu Ruska. Mistr světa a Evropy. Světový rekordman na 50 a 100 metrů prsa. Na trojice Petr Gregor. Bývalý plavec dnešního klubu. Od středy tuším plavec Swim Power Prague. Nově založený klub. Je to úřadující mistr Evropy plavání Masters z Jalty. Teď se to byla stovka Kralova, že? Tuším. Na švence Ženia Ryžou. Vše zvezdí Moskva. Mistr sportu Ruska. Mistr Evropy na 200 metrů.